Před kamerou klubové televize Miroslav Forman. Míro, máte za sebou premiéru v dresu Motoru. Jaká byla? Tak trošku rozpačitá, protože ten začátek, opravdu jsem tam seděl po té první třetině, prohrávali jsme 3-0, já jsem tam nic neměl, věděl jsem, že musím víc a pak na druhou stranu ty dvě třetiny, ta druhá třetí je už to byl, si troufnu říct, výborný týmový výkon a bohužel nám to nestačilo, nemůžeme si dovolit hrát 40 minut, musíme hrát celý zápas, ale tohle je ta cesta, jak se to tady může zlomit a vyhrávat ty zápasy. Proti Třinci podal Motor výborný výkon a jak už jste naznačil, dnes se vám ta první třetina moc nepovedla. Čím to bylo? Tak já jsem tady dohodněji s cestou, takže těžko říct. Vstoupili jsme prostě špatně do toho zápasu, napadlo nám to tam a na druhou stranu zase, jak jsme se dokázali zvednout a přehrávat Hradec, který má výborný tým, tak tu sílu jsme ukázali a je určitě na čem stavět. Byl jste u prvního gólu Motoru, je tam alespoň malá radost? Určitě bych to vyměnil za nějaký týmový body, no, takže bohužel k ničemu to nebylo. Ve druhé třetině jste zlepšili pohyb a přišly šance. Řekli jste si k tomu něco v kabině? Řekli jsme si, že je všechno špatně a báli jsme se hrát na puku a vlastně museli jsme změnit komplet všechno, to jsme udělali a jsem rád, že jsme se takhle zvedli, bohužel to nebylo, ale za žádný body. No. V úterý pojedete na Spartu, budete radit s taktikou? Tak když se mi trenéři něco zeptají, tak rád poradím, ale myslím si, že ty týmy už se tak znají a mají načtený, funguje video, takže myslím si, že nebude potřeba. Dobře, děkuju a ať se daří. Děkuju moc.